elektronické a střední odborné školy profesora Švejcara Plzeň na slavnostní šerpování. Šerpovat nám dnes bude ředitel školy pan inženýr Rostislav Študen a předávat květiny pan inženýr Pavel Steininger, třídní učitel. Já oba dva pány velice vítám. Jako první ze studentů se nám přichází představit se svým doprovodem Jan Bartoš. Jedinou. Připomínám ještě skleničku a zároveň fotografii.
přichází mezi nás je Zuzana Kunclová. Oh!
přichází Tomáš Souku. V republice české, ale i v celé Evropě otevřeny. Takže já jim přeju
mnoho úspěchů, nejen maturitní, ale dál, a všem přítomným, aby si krásně užili dnešní večer. Já vám moc děkuji, to byly krásná slova od pana ředitele inženýra Rostislava Studenta. Já ještě poprosím, protože ještě nemáme ošepovaného třídního učitele, pana inženýra Pavla Steiningera, aby se toho někdo ze studentů chopil. Poprosím. A vás ostatní, kdo už držíte v ruce číše, tak poprosím, abyste si připravili, protože za chviličku už bude probíhat příbytek. Vicky! Na, Vicky! No? Jde rozpadu, prdá.
Jo, tak ode byl už, ne? Zbytek aspoň. No, dobrý, jasný.